Čauky, mělky, miláčci, vítejte u dalšího videa. Já se omlouvám, že nejsem nějak extra nalíčená a už vůbec neučesaná, ale je to tím, že jsem právě vylezla z moře a že jsem na Maledivách. Ale to asi někteří z vás ví, teda ti, kteří sledují můj Instagram. A ti, kteří ho nesledují, tak by okamžitě měli začít, protože tam přidávám úplně všechno. Dneska jsem se nechtěla s váma bavit ani o vlasech, ani o make-upu a ani o Maledivách, ale o takové problematice, kterou je zánět močových cest. Holky, vy, které jste ho někdy měli, tak mi musíte dát za pravdu, že už ho znova nechcete zažít. Mimochodem, nedávno jsem dávala na svůj Instagram a na svůj Facebook jako fotku, kde jsem říkala, že každá holka by se měla jít po sexu vyčurat, aby se tím zbavila bakterií. No a představte si, že se toho chytla nějaká média a normálně se mi úplně vysmáli, že jsem blbá blondýna a že mi asi hrabe. Já říkám, že mi nehrabe, ale v tady tomhle tom mám pravdu. Protože představte si, že zánět močových cest není z prokladnutí, tak jak každý říká, ale je to z bakterií. Takže je důležité hned po sexu se jít vyčurat a tím se těch bakterií zbavit. A tím také přijdete tomu, abyste ten zánět močových cest měli. Ještě byste měli brát vitamin C a brusinky, abyste tomu předešli. Chci prostě předat takovouhle informaci, abyste v tom taky měli jasno a vypočítali. Ale vyšlo mi tam, že jsem ten typ holky, která hned po pohlavním styku zbalí věci, nasadí lodičky a utíká domů. No, já teda fakt nevím, podle čeho mi to tak vyšlo a ani jestli to teda je pravda. To nevíme nikdo. Ale prostě vyšla mi ta Jamajčanka, no. A jestli i vy chcete vědět, jaká jste posexová národnost, tak si ten test určitě udělejte. Dala jsem vám ho pod video, takže tady určitě bude někde ten test, který si můžete udělat. A pište mi do komentářů, co vám vyšlo. Jinak brzy se můžete těšit na nové video z Malediv. Čauky mňauky!